Takže čau, já jsem Game Patrik a dneska to bude Pixelgum a se mnou je tady gameplay. Čau. Tak a jdeme na to, takže si to zapneme, chvilku bude trvat, než se to načte, asi čtvrt minutky, půl minutky, myslím, jestli si to teďka nemám načetli. A to nevím, ale myslím, jestli ne, tak si to tak od čtvrt minutky posuňte, chvilku počkejte. No, si to ne, počkejte. No, ale to tak, no, ono to jde docela rychle. Tak čtvrt minutky si to posuňte, jestli se na to chce podívat. Si to načítá, jo? Ale začala si to docela rychle. A kdybyste jenom chtěli tomu, tomu na ten kanál, tak si tam prostě napište Gamesplay a gameplay a tam ho pak vyhledáte. Tak mám takový pěkný skin. My budeme s Tomem hrát v týmově. My budeme modří a oni červení a budeme hrát týmově. Zase. A jenom kdybyste chtěli byste si tuhle hru stáhnout, tak ji najdete na obchod Play pod tímhle jménem. Tak dal si ten stromeček, ne? Jo. No, takže custom. A dáme si první jeden ne. Jo. Ne, to tam pak nehrajou. Teď když je 5 prvních. 5. Nebýt, no, je 3, říká, počkej, jo, 3, 2, 1, teď. Tak, to pirátím. Takže to jsem jednou měl. Skládě a tam vlastně můžete spadnout. 3, 2, 1, Team 2. Tak a kde to má? Už. Jo, tady toto je Tomáš. Ne, to je Luk, ne Kuš. A jestli to bude? Mhm. Může to dělat, ne? Aha. No a ne. Pozor, Tomáš. Já střílím. Tady. Chihuahua. Jen tak si zpívám. Mě jako zabil, kdo to je? Teďka jak se jmenuje? Obanas. Kdo stojí? No, ne, já si myslím, že se mi to seklo a to ne. Takže jdeme, jsme na jejich lodi, zabijeme tady tohle. Smrada. A to je to na svém Čau, smrade. Jo, už ho máš. Čau. Chci to dít? Tak zabili jsme ho. Tak, vedeme 7-2, vedem. To je na vrchu, ne? Tady dole budou. Jo, tam to je oba. Chceš pomoct? Dobré. Ty máš luk? No. A ten fakt silnej? Kolik rán dáváš? Nevím. Dej si? To nastaví? Ne, prostě kolik ran musíš dát, abych je zabil? Nevím, 3. To se jak sekl. Co? To seká. No.
Jo, aha, ono se to seklo, protože se to, tak dáme, aha, vlastně ty máš jiný, tak to dáme znovu, ne, to bylo Jo. chvilku, takže, tak dáme znovu 3, 2, 1, tým, jo, jdeme, no, takže to malo to nejde, takže asi možná nebez týmu. Nebudu ti. Ne, mně to nešlo, to zase nejde, takže věc. Tak, pardon, no, tady tahle je docela dobrá, ani není jako nejlepší je ta, jak se jmenuje? Nevím, teďka si nevzpomenu. Jinak najdu, tak si vzpomenu. Jo, tam jak je tam ten stromek. Christmas. Christmas, tak to je dobrá. No, tak ne, dáme jiný server, tady tenhle. Takže systém. A takže si dáme. Počkej, to musím najít. To první asi, ale počkej. Ano. No, ne, tam jde 9. Ty první, ne, 1 ne. Musíš 9 tak 5, noc 8 nebudem riskovat. 9 taky ne, tady když jsou ty, ne, to taky ne 2. To ty piráti. Když je tak 6. 2, 8, 5. 5, jo. Takže dáme to, počkej. Chips to sluní za ženuka. Pod tím. No. A to je, kde se tam je? Aha, tak nic. Takže ty chips. 3, 2, 1, teď. Pirát. Budem piráti. 3, 2, 1, teď. Vlastně je? Není. Ještě červený. Mě zabij rovnou červený, teď dolů, pomoc. Ochrana. Ty, ani to nemůže zabít. Já vím. To asi nezmizl. Aha, tam to nezabil. Tak to já najít. Hej, ne, my jsme najeli. Pozor, některá je tady na vrchu. Ta smrtlin se zabít. Hop. Nechtěl skákat. Smradík. Tady je dole. Pomoc. Nebo někdo? Jo, ne. Není nebo je? Je nebo není? Není. Já naše lodi, já si písa o těch červených. Aha, tak není, tak písa. No jsem s tím bojíš. Neříct hned, jako... No, takže to já zabiju. Brnění si koupíme. Tak, mám brnění. Ale jde vidět na mě, že mám brnění. Počkej, stůj. Jsou za tebou. Ne. No, tak asi mám lepší život, no. Ty smradko. Kdo mě zabil? Zase tady tenhle. Oj. To je pálíš. Kámo. Kámoško. Ne. Ty jo, zase mě zabila teď ta ženská. No, skončilo to. Máš tady... Ne, no. Takže dáme... Ne, jedem. A vypadám to tak na ty dvě. A jenom, aby jsem řekl, toto je třetí díl, myslím. Jo, toto je třetí díl. Třetí díl, pak bude ještě točit 4., 5. a možná ještě 6. A to ještě nevím. Tak. Stopro. Ale ty dva ještě, těm 4., 5., jo. No já ty autobusy. Počkej. Tam... Tady jsou ty dva, ne? Počkej, jo. Kde jsou vlastně dva, ne? 7. Když je první 7, no. Aha, tak to nic. Získám těch 8. Ale jakých? Počkej. Tady úplně víš navrch. Ale to ne. To je navrch a jsou ty 3 parkour. Ne? 3. Zkusím to najít. To je Christmas. Reaper. Ne. Je farma. Tak si to zahráme, ne? No. Nebo ne. Počkám. Ale si to bude možná musím dát.
Jenom. Wish you Merry Christmas, oh wish you Merry Christmas, oh wish you Merry Christmas, zase reklama je tu, snáším je, vůbec je nemám rád, jsou nejvlastnější, tak tady dáme tady Janu, šikve na teď. Takže, máme to první parodice. Jo, to je ta dobrá, tahle nejlepší. Tahle a ještě ta Christmas také nejlepší. Tak jdeme s tím původní podnik. No tak je random. Uvidíme, co bude. Kolik vedete? 6, 5. Jupi, Kdo zabije, to mám? No, musím dobit. Má? No. Že tě nevidím. Ale a ty že já tě vidím. To docela rychle, takže No, 1. to jde. Tady dám random. Protože tam je hromadu. No to je random. A už to My ne, takže to je random. Random? A kolik máme? 0-0. No ty jsi na druhé straně, takže asi jsi protivník. Jupi. A my jsme sek, ne, neseka, já nevím. Au. Pálíme, hej. Uka. Vedeme nebo co? No, to ne. Pardon, to zase nejde mi, tady tohle. Takže vědem. Co ten luk, kolik to ten luk? Nevím. Nebo, jo. Jo, vlastně. Už zase video, to je dofatové. To asi už ukončíme. Tak tady bych končil. Tady bych končil 3. díl. Ne. Asi u tohle videa bude 10 nebo 20. Ne, jestli budu mít 5 odběrů, tak natočím 10 dílů Tapřitám z té hra. Tak si jinak na YouTube koukněte, co to je za hru a jinak mi napište do komentářů. Takže začím, čau.